Zdravím, dámy a pánové, u dnešního videa u mě na kanále a ještě tady u Matyho na kanále, můžete mu dát samozřejmě odběr a Maty může říct klidně ahoj. Čau, čau. A no a teď jdeme tady do těch divných dveří, pojď sem, tak musím to zopít, a já bych tady střihnu, tady to střihnu. Okay. No, každopádně prostě zdravím sebe na kanále. Dneska mě bude učit Adam. Jo, když jste nevěděli, tak já tady budu učit mýho kamaráda. Když tak chcete tak Kraučuju. Jo. To už budeš potřebovat Uraše a prostě tohle je tady nějaký nový tokendy, co to je? No, jakoby, já jsem zjistil, že to je jako úplně nějaký nový, já jsem to taky nehrál lidi, takže... Co jsi dělal? Já jsem sežral tu candysku. On na mě vyskočil pavouk. Cože? Aha! Tak on nás zabíjí, tak to jsem nehrál. A dobrý, neodem. Kámo, co to má? Dobrý, co to mám s jazykem, kámo? Já umřu, Neumřeš, prosím tě. Jo, mě to ubírá, furt mě to ubírá, kámo. Kámo, nemůžeš mít poison, ne? Dobrý už ne? Dobrý. Kámo, mě to fakt ubíralo celou dobu. Já mám hrozně divnou senzitivitu. Jo, kdybyste se ptali, proč má Adam Mistra Beana, tak proč máš Mistra Beana, Mr. Adam? Kámo, protože jsem si koupil ten skin, protože se mi nějak objevili na mém účtu dopisy, tak jsem si řekl, že... Česka. A musím chodit takhle spolu, protože on tě jinak neráš, kobe. A já nemám česky, já nemůžu otevřít to Česku. No to potřebuješ, toho klíčíka, nebo co to? Když tak musíš takhle procházet dveřma, musíš je počítat, že ty dveře tady můžou být někdy být, jakože tady je třeba 9 nebo 8 místo A, ale teď to tady zatím není. A zjistil jsem, že ty bonbony mají náhodnou věc, že se ti stane třeba, já jsem teď snědl nějakýho Batman bonbon a úplně jsem byl rychlej. Tady máš jeden bonbonek a můžu to jestli umřu, tak to bude dobrý video, kámo. A to je lízátko. Nic. A teď to. Díky. Aha, jo, nice, super, takže lidi, doufám, že jste šťastný, že nevidíte nic, teďkom právě, v tuhle chvíli nevidíte vůbec nic. Vidíte rozmaženě a já nebudu mít. Ale ty vůbec neprobíráš ty česky, počkej, já mám taky lízátko, mám se ho dát? Jakoby, no, to nic nedělá, kámo. No jas. Duplication. Jo, aha, že si to zduplikoval, nevím co. Ok, teď jsme to probrali. Teď to ještě vybrat tady to. Počkej, my už jsme, teďko je to 10. že, místnost. Jo, asi je už 10. místnost. Duplication. Kámo, my fakt budeme... Vem si to, kámo! To je dobrý! Zapalovač! Teď máš stejný zapalovač, kámo! To jsem nečekal. Jo, takže já to chápu, takže ty když máš něco v inventáři, tak a sníš tam ten bonbonek, tak se ti zduplikuje to, co máš v inventáři, můžeš dát svým teammatovi. To je mega dobrý. Kámo, určitě můžete dát like, odběr, zvoneček a na Matyho kanál taky, protože prostě to je dobře stříhá. Nechápu, jak to bude, nechápu. To jsem prostě já, kámo. Myslíš, že to natáčelo? Doufám, že jo, kámo. Tak jo, lidi, jestli tohle nenatáčelo, tak tady začínáme Doors. Jsem tady s Adamem a on mě dneska bude učit Doors, pokud to nenatáčelo, tak ty... Ale já tě úplně nechávám. Ne, já... No, v pohodě úplně, ale... Jak čem jsme šli? Tady, promřeš. To ne. Au, mi to ubírá život. Dělej, to dáš. Tam ale nic se neotevírá, to bude. Kámo, já si slunám, slakátka. Mě to ubírá, kámo, život. GG. Aha, tak my jsme si to přespěli dveře, kámo, nevadí. Teď je svrnutý pro já už jinak. Ironie by byla, kdyby v tom... No a jede rush. A jede rush, kámo. Jo.
Jestli se mi vypne natáčení. Teďka. No a my nemáme zapalovač. A já mám haluze úplně. GG mě tady bliklo, já nevím, jestli pojede Rush nebo ne. Ne, tady nejede Rush. Hej, tak co si dostal? Look, man! Aha, dobrý, jo, umřel jsem. Co to bylo? Takže kámo, dámy a pánové, umřel jsem na Trick or Treat. Takže super, jdeme se koukat teďko na Matyho. Co mám dělat, vole? Maty, slyšíme, nic neslyšíme. Plně nic nejde, kámo. Já nevím, co dělat, ale... No prostě běž dál. Tak já jsem vrátil. Našel si... Já nevěděl, co mám dělat. Jak si můžu naskočit to? Já nevím, na to, že jsem byl moc dlouho pod postelí. Jo. OK, počkej, kámo, já se Ne, tady no. Ne, to je. Tak jo, teďka půjdeme normální dorsy, protože Adam byl úplně pokaděnej z těch minulých. Cože? Nic. Já, kámo. Jo, ty. Kámo, já nikdy. No to ty teda, jo. Já jsem někdo chtěl jenom naučit, víš co? Jo, jasně. Já nevím, jestli nahrává zvuk, ale toho. Discordu. Kámo. Jo, to určitě, to nahrávám. Jsi si jistý? Jo, to když hraje pozadí, Jsi si to jistý? musí nahrát. Jo, musí, kámo, fakt. OK, tak jo. Jestli tam nebudu slyšet, tak ne, kámo. To by ti nenahrávala i pozadí, takže. Je to nahrává posadí. Já to mám Tak zapnout. potom přijde. Já si to konec zkontroluji. Dobrý. Ne, já si to zkontroluji radši. To je tak boj. Já mám akorát zvuk plochy 2 vypnuto. A to je v pohodě, ne? Jo, to bylo jenom na výzvole. No tak začal. OK, takže lidi, my jsme tady. Hej, Adame, mám to udělat? Ne. No, jo, dobrý, už. Dobrý, teďka jdu pro klíče, já. Ty jsi to viděl, to video, oh my god. No já neviděl to, já viděl Rydera. Ty seš ještě moc to. Ale viděl jsem to, tvoje jsem taky viděl. Jako musím říct, že mě hrozně bavilo. Jo, Takže doporučuji Adama. jo, Adavoj se jmenuje, že jo? Jo. Ale dobře, jako dobře to stříháš, jako dobře, kámo. No, protože to je tvoje první video, tak fakt stříháš jako dobře. Ono to není moje první video, já jsem chtěl já jsem neuměl vydávat ty videa. Víš? Já jsem měl rodičovskou kontrolu, takže jsem si musel dneska založit, jo, nový Gmail. Tady je spadl to. To je nový Gmail. Jo. Marocipis, kámo. Ne? Tak to je jiný něco dál. Kdybyste viděli, jak funguje tady ta svíčka, tak napište do komentářů. Jo, mě taky, prosím. No jo, víš, kámo. V jakých dveřích je to nejstrašidelnější? Nebo kdy to začíná být strašidelný? A počkej na mě, kámo! Jo, jasně. Nejstrašidelnější věc je tady takový modrý mužiček, který když ti prostě zabliká před tím, obrazovkou, tak si musíš otočit a takhle, to je hrozně, to jsou ice? Ne, to jsou kámo, to je plně nejméně strašidelná věc. No jo, kámo. Nejméně strašidelná věc je ten mužíček s tím. Ten černý mužík s tím okem. Dobře. Nemusíme poskládat ty obrazy, ne? Jsou chytrej, tyjo. Kámo, Easy. A poslední. No, výbor. Když že máš tam jedničky, kámo. Já? Co myslíš? Na začátku roku jsem měl 3, 2, teďka mám jedničky, kámo. Já jsem si to zlepšil. Za to ty si prej dopadl hrozně. No a jdu do skříně. Jak? Kámo, se nebylo hrozně, já mám si jedničky nějaký 2 tam se. Tady to. No a jdeš první.
Takhle dáme si mnou sluchátka. Oh shit! Nejde rád. Co to je teda? Třeba? Co to je teda? To jsou ty očička. No tak to jsou teda velký oči, to. Kdyby jsou oči. No právě, kámo. No tak je. Ne, nevím, co mám dělat, kam. Možná Prostě běhej tam, kde ty osvícení může. Musíš se prouzat, jo? Se, vpravo. Tak já můžu. Dobrý. Já můžu. Se čemu zatím? Levo. Já jsem tady. Já jsem nešel doleva, kam. Já jsem tady. Pravo. Já jsem šel doleva. Teda doprava. Tak nic, tak já se aspoň tady dám svoji večeři. Easy. Počkej, ty jsi umřel? No, Já mám taká se zabiju, to nedám. počkej. Já nemám 30 robuxů. Oh. A teďka potichu, crouchuj. Kámo, to dáš, já ti věřím. Přece to vůbec nechápu. Dobrý. Ne, crouchuj. No nebo taky ne. 6, 0, 2, 7, 0. 6, 0, 2. Já za tebou, dělej. Dobrý. To se zvládnu, bro. Tak ty jsi právě. Odteď ti budu říkat král. A tady máš někdy. Tam je moc kontentu. Hej, jak mě někdo píše. Určitě to bude, že se jim líbí moje nový video. Jo, jasně. A nebo že máte taky dát like a odběr, že ano? Jo. Boj. Kámo, všem, kterým jsem to poslal, tak to už viděli. Hej, ty to nějak tryhardíš, Adame, ne? No fejgoj, mám to toužit. Mr. Beast, yes. No, a tak GG. Tak, teď vedem se. Tak do lobby. Tak, my se s váma loučíme s černým Mr. Beastem neboli Adamem. Odebírejte Adama na YouTube, jmenuje se Adavoj12. Odebírejte i mě. Dejte co nejvíc lajků, dejte zvoneček a u dalšího videa. Tak zatím, ahoj. Ale